Nečekal jsem takový konec. Konec? Tady cesta nekončí. Smrt je jen další cesta, kterou musíme jít. Šedá dešťová záclona tohoto světa se rozestře a promění se v stříbrné sklo. A pak to uvidíš. Co? Gandalfe? Co uvidím? Bílé břehy. A za nimi daleký zelený kraj za rychlého rozbřesku. To není tak zlé. Ne, to není.